Vidíte, že máte z Rážova úspěchu radost. Já ji nemám. No tak to předstírej. Jako já taky bych mohl namítat, že bez mého stabilizujícího držáku teleskopu by nikdy nenašel to jeho hloupé, kosmické, nanicovaté nic. Ale já mám navíc. Fajn, co mám tedy dělat? No, usmívej se. Páni, to je opravdu děsivé. Jdeme navštívit Kutrapálího, ne zabít Batmana. Zkus schovat zuby. Dejme tomu, jdeme. Ahoj, Ráži. Ahoj, kluci, jak je? Chceme tě dneska vytáhnout na večeři. Abychom oslavili to tvé 30 po 30, vyčelne. To je moc milé, půjdu rád. Zdravíčko. Doktore Gablehausere? Doktore Kutrapálí. Doktore Gablehausere. Doktore Hofstedre. Doktore Gablehausere. Doktore Coopere. Doktore Gablehausere. Pane Volovici. Mám pro vás otázku, hoši. Kdo v této místnosti objevil hvězdu? 2008 NQ sub 17 je jen těleso. Nemluvím o tobě, ale o sobě. No ty, můj exotický příteli, ty jsi moje hvězda. Ale vy jste ho neobjevil, jen jste si všiml, že existuje, jako se to stalo jemu z 2008 NQ sub 17. Šelzné? A promiň. Seženeme ti lepší kancelář. Něco, co bude líp odpovídat tvému věhlasu. S tím si nedělejte starost. Nechtěl bys kancelář po von Gerlíkovi? Po Fishbainovi je větší. Platí. No tak počkat, zamluvil jsem si přece Fishbainovu kancelář hned, jak začal chodit do práce v županu. Když dostane kancelář, dostanu já aspoň papírové ručníky. Šeldne. Sakra, to je těžké. Na něco se zeptám. Na co je podle vás tenhle podnik? Pojďte sem. No já myslím, že jo. Na vědu? Na prachy. Tak vidíš. A fotka tohohle kluka v časopise People nám v budoucnu zajistí mnohem větší balík peněz. Než si třeba ty. Mám vysokoškolský titul. A kdo ho nemá? Doktore Kutrapálí, už jste někdy jedl v prezidentské jídelně? Ani jsem netušil, že je tu prezidentská jídelna. Mají tam stejné jídlo jako v kantýně, ale čerstvé. Jdeme, příteli. Dobrá, příteli. Večer, kluci.